Werner. Já ještě upřesním to svoje prohlášení teďka tak. Já jsem byl ten, který to přines na radu jako téma, protože jsem to slyšel od své ženy prostřednictvím informace, kterou ona ve městě slyšela. Načež vystoupil kolega Baborák, který řekl, že se to řešilo u nich stranicky, to nepopře, to tady potvrdí, bez zbytku, to znamená ten případ, který já jsem tam přines, fyzicky musel nastat, když ho někdo řešil. Načež se neozval Zdenek, že to bylo natočeno na policii, ale ten příběh nám řekl kolega Ladislav Sichra, který je u policie, který si myslím, že by o tom měl dost vědět, takže jako upřesňuju to vlastně ještě neskutečně cennější informací, protože to jako by bylo prostřednictvím kolegy, který je vlastně policajtem a určitě v rámci svých svodek a tohle to věděl. Ano, děkuji. Mám tomu rozumět, že pan radní Sichra vynáší od policie nějaké informace radě? Rozumíte tomu, jak chcete.